Ahoj, moje jméno je Patrik a mnozí z vás mě můžou znát pod přezdívkou Despro. A přesně dneska je 12.10.2023, což znamená, že jsem si přesně před 10 lety založil YouTubeový kanál Despro.cz, který jsem si tady založil 12.10.2013. Jak ono to ale původně bylo? Já jsem si přece nezaložil Despro.cz. Já jsem si založil kanál Benzy Games. Dámy a pánové, kdo je tady se mnou přesně od 12.10.2013, takže už 10 let, je tady se mnou na kanále a sleduje mě. Byl bych hodně rád, kdybyste mi napsali, můžeme dát nějaký talk a rád bych třeba viděl váš názor, jak se moje tvorba posunula, jestli třeba k lepšímu, horšímu nebo tak. Ještě bych vám měl říct jednu odpověď na jednu velmi jednoduchou otázku. Proč jsem začal natáčet? Proč zrovna já? Proč natáčím? Proč jsem nedělal něco jiného? Mojí motivací bylo ze začátku to, že jsem chtěl být jako youtubeři. A ten druhý důvod je docela prostý. Protože my jsme měli takovou partičku asi 6 lidí, třeba 5 lidí, kteří možná 7, 8, nevím, kolik nás bylo. Všichni jsme natáčeli na YouTube nějaké určité videa. Minecraft jsme natáčeli převážně. A já jsem byl z těch posledních co začali natáčet. A já jsem chtěl překonat v odběratelích. A to byla vlastně jediné to, co jsem chtěl. Prostě jsem chtěl být výš jako oni, chtěl jsem mít lepší videa než oni, chtěl jsem vydržet dále než oni. A myslím, že se mi to docela povedlo. Co myslíte? Čau tady, já jsem Despro a vítám vás u našeho nového kanálu. Náš kanál je Benzy Games a můj vlastní kanál je Past Terat. Tento kanál je proto, že točíme a vlastně budeme taky točit let's play, single play let's play, multiplayer let's play z Minecraftu, z Narboxu, z World of Tanks a z dalších superher. Tyto superhry mi můžete posílat na e-mail, který teďka vidíte na obrazovce a taky ho dám do popisu videa. Posílejte na něj různé příspěvky, co mám točit, co bych mohl točit, odkazy ke stažení nějakých her a popřípadě nějaký mapy, co bych si rád zahrál a možná jich natočím a posílejte nějaké e-maily jenom tak, jakože zábava, jako ahoj, nebo čau, dneska jsem si řekl, že bys mohl natočit něco z toho a já to prostě natočím. Takže to bylo pro dnešek všecko, je to prostě uvítací video. A ještě jsem chtěl říct, že budu točit s klukem se jménem Nikma The Boy a pak dám taky jeho Gmail do popisu videa. Takže čau a uvidíme se u dalšího videa. Můžete se těšit. Takže pa. Jo a ještě jsem chtěl říct, že na serveru, kterým jsem, tak ten se jmenuje Game Team a jestli chcete na něm hrát se mnou, jmenuji se Despro, tak ho dám do popisu videa. Takže čau. Ještě bych vám chtěl poděkovat, že sledujete moje videa, že už na všech videích mám skoro 1 000 000 zhlédnutí a že jste tady se mnou lajkujete videa, koukáte se na ty videa a celkově vás některá videa baví. Děkuji za jakýkoliv komentář, který zanecháte a myslím si, že se můžeme vidět u dalších speciálních videí. A jak říkám, teďka na tady ten týden a na příští týden, kdy přesně za týden jsem natočil své první video, tak se můžete těšit na nějaké speciální videa, jako je třeba Draw My Life nebo nějaký sestřih, možná uvidíte. Mějte se hezky a dalších 10 let. Čau.